Máme 4 dny do odjezdu na dovolenou a ovečka se rozhodla, že se nám začne sypat. Sundali jsme kolo, podběh a boční kryty tak, abychom si vytvořili místo ze spodu. Dále bylo potřeba vytáhnout expanzní nádobu, vedení vzduchu a pro lepší místo jsem si ještě oddělal nádobku na servolej. Na sundání vzduchové hodice nemám správné nářadí, takže jsem to mordoval kleštěma a byla to pěkná otrava. Tak. What else? Nespresso. Espresso. Tady už ti můžu ukázat teda slavnostně. Ukázat to, po čem celou dobu jdem a práhnem. To je prosím ono. Ten dřemen. S velkým ř. G. Tam hledí jak bacil do lékárny. Já vůbec nevím, co mám dělat. Už to nesmíš říkat takové věci. No a potom, co jsem zjistil, co dělat dál, tak jsme pokračovali v rozebírání. Bylo potřeba vytáhnout držák motoru, což jsou 3 18 a jde to ven. Motor jsem si ze spodu podložil heverem tak, abych si s tím mohl podhybovat nahoru a dolů. Já nevím už. Já nevím už. Ježíš v kleci. Speed and power, přesně. Jediné možné řešení. Když to nemůžeš opravit, použij kladivo. Tak poslal jsem Sapču pro plochý šrubovák, jsem zvědavý, co donese. Je to vůbec ono? To není plochý šrubovák. Sabinka mi podávala klíče a pomáhala, tak jako vždy. No tak se mi po zásluze odměnil. Namačený nás, takže už pracovala. No jdeme ho sundat. Ne, to už jde řemen dole. Mhm. Ať se snažím, jak se snažím, psa to stejně nebaví. Špís. Vačka. Špís. To není funy. Side, čuješ to? A konečně se dostáváme k tomu hlavnímu a to jsou hydroštely. Není to nic drahého, ale dostat se k ním zabere hromadu času a když už jsem měl auto rozebrané, tak jsem je na radu kamaráda vyměnil taky. Jak bomboška. Nakonec vše složit, dotáhnout na moment, dát si dobré jídlo a jednu bílou za odměnu. Tak co na něho říkáš, pane doktore? Co bys tomu řekl? Zavazami pod nohami, puzda ven, Timelapse z výměny alternátorů použiju pro naše představení. Jsme Marek, Sapča a Sid. Trojice, která spolu ráda tráví čas, užíváme si procházky, přírodu, život, výlety, cvičení a taky vše, co nějakým způsobem smrdí benzínem. No, nebo v tomto případě naftou. Oktávkou jsme se rozhodli jet tak trochu z hecu, protože když jsem byl malý, tak jsme do Chorvatska jezdili s tetou a jejich jedničková ovečka byla to nejlepší auto široko daleko. Měla motor 1.8 turbo, tedy táhnul jak Bulhar a
z kazeťáku hrál těžký pokondr. Od té doby uběhlo asi 20 let a jedu do Chorvatska s svojí ovcí. Jdeme pokračovat, co? Tak jdem na to. S tím rozdílem, že auto má skoro 26 roků a na tachometru téměř 600 000 kilometrů. Co se mohlo pokazit, to už se snad pokazilo a já tak nějak doufám, že nás ten nesmrtelný motor doveze a že jsem při skládání neudělal žádnou chybu, která by nás zastavila. První start byl úspěšný, z motoru se nelinuly žádné podivné zvuky, jen ten klasický traktorový zvuk 1.9 TDI. No a pro nás to znamená jen jedno, zabalit věci, nacpat kufr a můžeme vyrazit směr Chorvatsko. Natankovat úplně doplna, nabalit tvarohy, tuňáky a banány a vyrážíme. Ani nestírá, ne? No a je to tady, jsme v Chorvatsku. 600 km za námi a už zbývá jenom kousek cesty a jsme na místě. Celou cestu ani jedna závada, ani píchle kolo, vůbec nic. Marísku, jak funguje ten roundabout? Zvládli jsme to bez ztráty a ještě k tomu se spotřebou 5,1 litru na 100 km. 90 stupňů. Tak jsme hned do pláže, no. Mariňa mám takhle. Proč? Já po té cestě vypadám jak přijetá kočka. Rozvody vyměněné, nové hydroštely, repasovaný alternátor. Někdy toho ke štěstí stačí málo. Staré auto, pár dní volna a někdo, s kým to chci zažít. Na chvilku zastavit, užít si moře, sluníčko a to neustále, pořád dokola omílané, tady a teď.